15-3 poprvé. Klap. This is Murder in Prague. O tom, kdo vyhraje The McWrap, se rozhodne 21.6. To jsou hrůzy. Jak ta voda valí z jedné, z druhé strany, to je tak děsivé. Musí přijmout i porážku tak, aby mohl vyhrávat. A postupem času se to rozrostlo až do této velikosti.